A paní Mak tě přišla navštívit. Porodní bába snů. Když přichází, je veliká jak srnko achátu, který pan úřada má v prstenu. Táhne ji filigránské spřežení ponosek spáčů. Její vozíček má zaloukotěnový pavouků. Střížka ji. Skřídel luční kobyle. Postroje z pavučiny. Ohlávky z paprsků plačtivého měsíce. Z řasy a kůstky cvrčkovi má bič. Kočí je komár v šedém svrchníčku. Z dutého oříšku je ekvipáž. Tak okázali pátí. Každou noc hlavami milenců sní o lásce. Po hřbetech šplhounů sní o zásluhách. Přes prsty notářům sní o úplacích. Po puse dívkám hned sní o policích. A zlostná mapě za to trestá puchýřky, protože sladkost mi si kazí dech. I k pánům nahoře si zarejdí. Medailí cínka, kouzlí kariéru. Když vojákov jede po krku, ten ve snu podřezává nepřítele. Za temných nocí přijde paní Map zaknotit hřívu kopilá a spéká v nemitých vlasech divné spletence zlověsté tomu, kdo je rozčesá. Když pany leží na zádech, jak můra se na ně tlačí, tak je učí nést, aby to jednou to vznášeli. Pám mluvím o snech, které se líhnou v zaháčivé hlavě, splozené pošetilou fantazií, čirou a nehmatatelnou jak vzduch, stejně jako vítr nestálou. Nevěrná kráso opustí i nás. Kvetoucí růži posmívá se čas.